11. je interpelace pana poslance Zahradníčka na pana ministra dopravy ve věci rekonstrukce silnic a dálnic. Prosím. Děkuji za slovo. Příjemné dobré odpoledne, vážené kolegyně, kolegové, vážený pane předsedající, vážený pane ministře dopravy. Touto interpelací se na vás obracím se žádostí o zjednání nápravy věcí provádění souběžných stavebních prací na dálnicích a silnicích, které jsou v jejich těsném sousedství. Vím, že silnice potřebují opravy, ale všeho s určitou mírou. Je všeobecně známo, že v případě havárií, ať nákladních či osobních automobilů, je provoz zablokován na několik dlouhých hodin, a když se jedná o havárie v rekonstruovaném úseku dálnice, je to ještě daleko horší. Provoz je sveden ať řízeně nebo neřízeně do vyznačené nebo nevyznačené oběžné trasy, a to je na komunikace všech možných druhů a tříd. Proto se vás ptám, vážený pane ministře dopravy, zda uvažujete o koordinaci prováděných stavebních prací s ředitelstvím silnic a dálnic, se správou údržbou silnic, policií České republiky, příslušnými referáty dopravy, krajských úřadů a popřípadě dalšími organizacemi, aby nedocházelo k provádění souběžných stavebních prací na dálnicích i sousedních komunikacích. Nebo souhlasíte se situací, která se opakuje například na Vysočině a řidiči buď dlouhé hodiny čekají, až bude dálnice opět průjezdná a nervózně koukají, jak na souběžné komunikaci první nebo druhé třídy pracují dva, tři dělníci, nebo pomalu popojíždějí po nevyznačených objízdných trasách silnic třetích tříd, na kterých jsou další uzávěrky, nebo je provoz řízen světelnou signalizací? Tím samozřejmě řidiči najedou zbytečně desítky kilometrů navíc. Byl bych velice vděčen a myslím, že i ostatní řidiči zjednání určité nápravy. Věřte, že není nic horšího než v parném létě, v době dovolených, v autě nebo autobusu plném dětí, čekat dlouhé hodiny na opětovné zprůjezdnění daného úseku dálnice nebo silnice. Když tomu přidáme probíhající rekonstrukce na železničních tratích, tak cestování na dovolenou bude jistě zajímavé a plné dobrodružných zážitků. Děkuji vám za odpověď a děkuji ostatním za pozornost. Čas, děkuji. Prosím pana ministra, zda chce odpovědět. Prosím. Vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, já bych rád odpověděl, samozřejmě je to určitě situace, která je náročná, na druhé straně si myslím, že naše zodpovědnost je ne, jak se občas píše v médiích, peníze utratit na poslední chvíli, ale prostě my máme nějakou povinnost starat se o silnice, dálnice, které máme ve správě jak my, tak kraje, a je potřeba dělat jim rekonstrukci. Problematika řešení uzavírek při souběhu akcí státu a jednotlivých krajů není úplně jednoduchá. Čerpání prostředků z jednotlivých rozpočtů je časově omezené a průběh zadávacích řízení vzhledem k jeho složitosti není možné přesně předvídat. Proto může nastat souběh akcí krajů, obcí i ředitelství silnic a dálnic při opravách, byť to původně nebylo zamýšleno. Zdržení i jediného zadávacího řízení může vést k prolnutí akcí. Další prodlužování termínu zahájení prací není mnohdy reálné, neboť by se oprava nedala dokončit v rámci stavební sezóny. Odklad do dalšího roku není možný s ohledem na možnosti financování aktuálně běžících programů. V letošním roce se do oprav údržby silnic, a to nejenom v majetku státu, významně investuje. Takové investice vyvolává dlouhodobé podfinancování dopravní infrastruktury. Z hlediska oprav dálniční sítě se však jedná o objem prací, který by se měl každoročně opakovat, neboť se opravuje přibližně 5% sítě dálnic, což odpovídá periodě 20 let opravy každého jednotlivého úseku. Já bych tady rád zdůraznil, že navíc my teda do těch oprav dálnic dneska investujeme asi o 5% méně než v minulém roce. Co je samozřejmě komplikace, je, že v současnosti probíhá i modernizace dálnice. Já bych chtěl ujistit, že naší snahou je, aby dálnice byla průjezdná nejméně dvěmi pruhy na každé straně po celou dobu oprav, kromě krátkých úseků, kdy se mění značení. My si myslíme, že když budeme
jezdit tak, jak se má, tou osmdesátkou v těch zúženích, tak prostě šance, že tam bude nehoda, by měla být menší a doufejme, že ty komplikace nebudou. Samozřejmě jim nemůžeme předejít. Já bych tady chtěl říct, že tohle to je jedna z nevýhod toho konceptu vůbec. My dneska nemáme pro všechny úseky vyznačení regulérní objízdné trasy, snažíme se to řešit z kraji. Dneska ta koordinace prací na dálnici vůči krajům je na ministerstvu, ovšem opravy silnic první třídy vůči opravám krajů je na krajích. Ředitelství silnic a dálnic velmi intenzivně spolupracuje i se správami krajů, to znamená, ta koordinace se děje. Podle toho, co jsem četl, je tam ten problém, že když dojde k nějakému skluzu, tak se samozřejmě velmi těžce domlouváme o tom, co nechat zprůjezdněno. My jsme v poslední době se rozhodli, že budeme minimálně, uděláme to, že budeme s řidiči velmi intenzivně komunikovat. Začali jsme tím, že jim dneska říkáme, kde které uzavírky začínají, končí. Máme dohodu s Českým rozhlasem o pravidelném informování, jednáme o dalších dohodách i s Impulzem a s dalšími celostátními rádii, které se problematikou dopravy zabývají. A právě proto, aby neměli problémy při prázdninovém cestování, velmi důrazně vyzýváme a doporučujeme, aby si udělali, zejména na těch místech, kdy kam nejezdí často, aby se podívali, udělali si takový screening toho, jak ta situace vypadá, kterým místům se vyhnout a jak třeba přeplánovat tu prázdninovou trasu, tak aby se těm nejhorším místům vyhli. Já jsem přesvědčený, že ta situace tak hrozná nebude, ale myslím si, že to upozorňování je potřeba a budeme v něm pokračovat. Děkuji. Děkuji. Pan poslanec chce uplatnit svoje právo na doplňující dotaz. Prosím, máte slovo. Děkuji vám, vážený pane ministře, za odpověď. Doufám teda, že to přispěje k lepší informovanosti řidičů, ale já bych vás ještě poprosil, zda byste v několika slovách nemohl říci, jak vypadá situace s výstavbou dálnice z Olomouce do Hradce Králové. Děkuji. Ano, prosím, pane ministře, máte prostor na odpověď. To je dnešní rychlostní komunikace do budoucna dálnice D35. My chystáme intenzivně přípravu této rychlostní komunikace do budoucna dálnice. V příštím roce bychom měli zahájit další dva úseky, to je Opatovice časy ostrov. A intenzivně dneska debatujeme s ředitelstvím silnic a dálnic Pardubického kraje o přípravě obchvatu Mýta, kde je ta situace vážná, abychom to tam nezhoršili. Dále debatujeme i s krajem Pardubickým o tom, jakým způsobem profinancovat přivaděče k této dálnici, protože jakmile ji postavíme, tak nastane druhý problém, jak tu dopravu, kterou tam dostaneme, rozdistribuovat po kraji. Na každém tom sjezdu bychom rádi zabezpečili, aby tam vždycky navazovala silnice první třídy. Na některých úsecích se nám to nepodaří a debatujeme s Pardubickým krajem, jak pomoct profinancovat i tyto připojené trasy. Děkuji. Děkuji.